Hezký lednový den, milí diváci. Po novém roce vás vítám u televizních obrazovek, konkrétně u dalšího dílu Českolipského magazínu. Tentokrát jsme si pro vás připravili přehled nejdůležitějších investic města na letošní rok. Teď vám ale představíme aktualitu v podobě připraveného rozpočtu na rok 2021. Konec každého roku znamená pro všechna města řadu povinností. Mezi ně patří také schválení rozpočtu na nadcházející rok. Česká Lípa se letos rozhodla pro variantu schodkového rozpočtu. Pro rok 2021 město počítá s příjmy ve výši 770 milionů korun, což je o nějaké peníze více oproti roku letošnímu. A je to z toho důvodu, že očekáváme kapitálové příjmy, to znamená především z prodeje pozemků. Schodek jsme naplánovali ve výši 175 milionů korun, který budeme ale hradit z naspořených peněz z minulých let. Město v minulosti v podstatě našetřilo nějaké peníze, a to vlastně jsou finance, které jsou rozděleny do investičního fondu a z části teda jsou právě ty finance z minulých let, z těch přebytků. My jsme tento trend právě chtěli obrátit a konečně, když to řeknu, zainvestovat projekty, o kterých se dlouhou dobu je pouze mluví. Je pravdou, že pro letošní rok jsme měli naplánovaný také schodek, poměrně vysoký. A nakonec i ty příjmy, které jsme očekávali a v průběhu letošního roku jsme provedli nějaké restrikce v rozpočtu, tak nakonec to vypadá, že budeme možná hospodařit buď na nule, anebo možná i s nějakým mírným přebytkem. I přesto, že ty investice se dařily a udělalo se jich hodně. V letošním rozpočtu město nepočítá s propady v souvislosti se superhrubou mzdou. Ten prvotní poslanecký návrh neprošel v Senátu, Senát navrhl svůj návrh a uvidíme, jak to bude vypadat, ale státní rozpočet je přijat už v současné době, takže uvidíme, jak to město prostě v příštím roce zvládne. Na projekty, které chce město realizovat v roce 2021, získalo i dílčí finanční prostředky. Samozřejmě jsme získali i řadu dotací, což je velice fajn, příjemné pro rozpočet každého města. A já věřím, že i příští rok zvládneme a uvidíme, jak to bude vypadat. Je situace, jaká je, je to velice těžko predikovatelné, takže dneska sice můžeme říct a očekávat nějaké příjmy, ale uvidíme, jak se situace bude vyvíjet a co nám ta doba bude přinášet. Je na čase se společně podívat na investice, které Česká Lípa na letošní rok připravila. Které z nich jsou pro město nejdůležitější, se dozvíte právě teď. Na letošní rok Česká Lípa naplánovala investice, které jsou důležitou součástí plánu rozvoje města. Tomu přizpůsobila právě i rozpočet. Naplánovali jsme řadu investic, které jsme naplánovali ve výši 300 milionů, což je o 50 milionů větší částka než pro rok 2020, což je potěšující. A úspory jsme především hledali ve výdajích, takže doufáme, že se všechno podaří a ty velké započaté investice budeme moct dokončit. Podle města je v letošním roce nejzásadnějším projektem modernizace Jiráskova divadla za 160 milionů korun. V plánu jsou ale i další rekonstrukce městských objektů. Další významnou rekonstrukcí by měla být rekonstrukce v kulturním domě KD Krystal, kde by ta částka měla být kolem 20 milionů. Součástí této rekonstrukce by měla být kompletní rekonstrukce vstupu a foaje kulturního domu plus toalet. Budeme vlastně dělat další zásadní úpravy budovy třeba pojišťovny, která vlastně by příští rok měla započít s rekonstrukcí. Takže doufáme, že město Česká Lípa bude investovat a všechno ustojíme. Zainvestovat chce Česká Lípa také do tamního kina. Kdybychom chtěli příští rok zakoupit nový promítací systém, který vlastně by nahradil ten současný, který už je zastaralý. A v podstatě tato investice je v řádu milionů, ale určitě si myslím, že to návštěvníci kina určitě ocení, protože v podstatě by tam měla jít ta nejmodernější promítací technologie. Mimo jiné se město letos zaměří také na modernizace a rekonstrukce škol. Chce například dokončit opravu základní školy na Ladech. Měli bychom vlastně začít rekonstruovat školku na Výsluní, pak měli bychom dále pokračovat v rekonstrukci hřiště u základní školy Jižní, pak další vlastně investicí by měla být oprava střechy základní školy Tyršovy.
Česká Lípa nezapomněla ani na rekonstrukce některých městských silnic a výstavbu chodníků. Město se zároveň bude intenzivně věnovat projektům, které jsou zatím v počáteční fázi, jako je například výstavba koupaliště v Dubici nebo revitalizace Škroupova náměstí. To je ode mě z letošního prvního magazínu z České Lípy vše. Děkujeme, že jste s námi a budu se těšit na další setkání u televizních obrazovek. Naschledanou.